Přivedli Drábka, pane vrchní komisaři. Výborně. Drábek? To je kdo? Ale no tak, Jirko, včera nám to říkali. Místní opilec má nějaký škraloup. Spoustu škraloupů. Jeden čerstvej. Večer ho našli opilýho v sousedství domu té druhé oběti. Ve sklepě. Jo. Už si vzpomínám. Nelekněte se ho, pane vrchní komisaři. Dost hroznej zjev. Chybějí mu zuby, chodí špinavej. Teď má navíc zavázanou ruku. To taková místní figurka, bezdomovec. Vy myslíte, že v Praze nemáme bezdomovce, kolego? No, třeba Šikmo Kábarča z Vysoča, nebo Mácha z Petřína, co rád recituje. Zavolejte ho. Drábek, k vaším službám, pane Mácha. Pardon, veliteli. Nechte si ty fóry. Dnes tu máme jinýho velitele, z Prahy. Dobrý, posíla kvůli tomu, že jsem... Usnul ve sklepě. Posaďte se, pane Drábku. Vrchní komisař zkoumal. Tohle je vrchní inspektor Pechar. Hezký. Hele, Petře, to mají v Praze asi nadstav, co? Sklidněte se, Drábek, zatím ano? Zatím se vás nikdo na nic neptal. No, už mlčím. Já ne, naopak, doufám, že nám povíte, co jste hledal v tom sklepě. No, tak abych řekl pravdu... Nevím. Jestli si z nás chcete utahovat, tak počítejte s tím. Chcete že... říct, že jste to zapomněl? No ne, já si jen pamatuju, že na mě přišla hrozná žízeň. A tak jsem si řekl, že zajdu na jedno, možná tak na dvě, no, do hospody u hotelu. Bylo tak asi 5 odpoledne, no ale ta žízeň byla větší, než jsem předpokládal. A tak se mi to nějak vymklo z ruky a já... se dostal do takového rozpoložení, že mi bylo jasné, že mě na faře přespat nenechaj. No, tak jsem hledal nějaký teplý místo, no tak to snad chápete v takovéhle zimě, že nějaký barák, kde by byla kotelna. A proč jste si vybral právě tenhle barák? No tak to opravdu nevím. Poslyšte, co se vám stalo s tou rukou? Já to musel jsem se mu něco... Říznout, nebo co? Pane komisaři, kluci našli Drábka skrvaveného u rozbitých dveří do kočárkárny. Hned přivolali ambulanci. Mm-hmm. Kočárky se dají jistě výhodně prodat. Pánové, já o sobě vůbec nevěděl. Mimochodem, pane Drábku, kde jste na to pití vzal peníze? No tak to víte, to myslí, štamgasti jsou moc fajn lidi a umějí ocenit, když jim někdo vypráví vtipy. Skoro za každý jsem dostal buď pivo nebo od někoho fernesta. No a protože těch vtipů bylo víc, tak počkejte. Znáte tenhle? Která buňka v ženském těle je nejchytřejší? Hlejte se, Drábek, pánové sem nepřijeli z Prahy proto, aby poslouchali vaše fóry. Přijeli vyšetřit zdejší vraždy. A vy si snad myslíte, že já s tím mám něco? To nikdo neřekl, pane Drábku. No tak tedy která? Cože? Buňka v ženském těle, že je nejchytřejší. Jo, no přece spermie. Dobrý, ne? No, to je dobrý. No. Tak vám děkujeme, pane Drábku. To je pro dnešek všechno. Takže můžu? Ano, běžte. Obvodní oddělení policie Kostelec. Inspektor Bláha. Cože? Kde? Na Výšince. Jo, hned tam jedeme. Tak ještě jsme nic nezjistili o těch dvou předchozích vraždách a máme tu další. To nám to pěkně začíná. Tady u vás se neprotahujou silnice? Silničáři to ještě nestihli. Aha. Tady máte horký kafe. Dík. Děkuju. Kdo je oběť? Eva Vajsová, 54, vdova. Žije tu sama. Parádní vila. Tak z 20. let, řekl bych. 1928. Patřila jejímu manželovi. Vrátili mu ji v restituci. A kdy zemřel? Asi tak před 6 lety. Mrtvice. Bylo hodně starší. Nějaké stopy ve sněhu? Sněžilo celou noc, takže... Takže nic, jo. Kde nám leží mrtvá? V hale v přízemí. Prohlíží ještě doktor. No tak pojďme.
násilné vniknutí, pane kolego? Ne, zámek nepoškozený. Stejně tak u zadního vchodu. Okna neporušená. Prostě musela otevřít sama. Hmm. Pozor. Co je? Tady přímo za dveřmi. Ty dvě kaluže tu byly, když jsme přišli. Někdo si tu zul boty. Zůstaly po nich dvě mokré skvrny. A podobné dvě kaluže jsme našli u zadního vchodu. Takže pachatelé byli dva. Kdo objevil tu zavražděnou? Paní Gavlasová. Bydlí v sousední vile, taky vdova. Přáteleli se spolu. No to je ta paní, co nám volala. Mm-hmm. Našla Vajsovou už mrtvou. Bylo odemčeno. Je z toho úplně v šoku, ale je schopná vypovídat. Čeká doma. Jiří, jdem si promluvit s doktorem. A vy, Petře, zajistěte s kolegy veškeré možné stopy uvnitř i v okolí. No, provedu, ano. Smrt nastala kolem půlnoci. Vy jste ti z Prahy? Ano, vrchní komisař. Zkoumal kolega Pechar. Příčina smrti? Nejméně 4 bodné rány v oblasti hrudníku. Ale smrtelný byl až řez pod krkem, tady. A. Byl veden velkou silou z pravé strany krku oběti směrem šikmu vlevo dolů. Hodně brutální. Bránila se? Nezdá se. Ruce nemá poraněné. Ale víc řeknu až po pitvě. Jistě, doktore, díky. Pane komisaři, technici už sejmuli otisky prstů na všem, co tu vidíte. Skleničky, talíře, příbory, prostě na všem. Nejspíš chystala parádní večeři. Na jídlo ovšem nedošlo. Na stříbrné míse v kuchyni leží nedotčená nádherná roláda. Poslyšte ten nábytek, to snad je Chippendale. A tohle křeslo, vidíte, to vypadá na originál. Čím býval její manžel? Především to byl dědic po předcích. Později obchodník se starožitnostmi a vášnivý numizmatik. Měl velkou sbírku. Ta předpokládám zmizela. Ano, našli jsme jen prázdné kazety. Takže opět loupežná vražda. Pokud Vajsová sbírku už sama neprodala. V poslední době prý začala dost rozprodávat starožitnosti. Hlavně nábytek. A ještě tohle, pane komisaři. Ano. Je moment, nechal jsem ji vedle v předsíni. Co je? Tady vidíte, kytice. Jaká odvana. Co je s ní? Vytáhli jsme ji z popelnice za domem. Není zase tak zvadlá, aby ji vyhazovala. Zkuste se poptat po květinářstvích ve městě. Třeba ji poznají. Našel jsem něco v kuchyni. Zařídím to. Pojďte sem. Vidíte? Myčka. Někdo ji spustil, program doběhl, ještě svítí, ale když ji otevřete, zapínal byste myčku kvůli 3 malým talířkům a 1 noži. No, ten nůž ovšem, to je pořádný zabiják. Jiří, nech to všechno poslat do laboratoře. Já zatím zajdu za sousedkou. Vás chápeme, paní Gavlasová. Uklidněte se. Paní Gavlasová. Člověk na takové věci kouká každý večer v televizi. Ale když pak uvidíte tolik krve na vlastní oči a před vámi leží nejlepší kamarádka. Já vím. Muselo to být hrozné. Včera byla v tak dobré náladě. Zpívala si. Vídali jste se často? Zastavila jsem se u ní každé ráno, vždycky v 7:30. To jsem šla dolů do města na nákup a pokaždé jsem nakoupila i pro Evu. Včera, představte si objednala telecí kýtu, celé 1,5 kg. Uměla skvěle vařit, ale to víte, sama pro sebe vařila jen zřídka, odbývala se. Ona čekala návštěvu? Ano, ale jen to naznačila, nechtěla jsem se ptát. Myslela jsem si, že má přijít ten kupec. Jaký kupec? Víte, asi tak před 30 rokem se rozhodla, že vilu prodá. Ach tak. Prý, že si koupí menší byt v novostavbě a za ostatní peníze bude cestovat. A neřekla vám paní Gavlasová, komu chtěla vilu prodat? Ne, nedávno dokonce řekla, že si to rozmyslela a vilu neprodá. Chodil k ní někdo na návštěvu? Skoro nikdo. Děti neměla. S příbuznými se rozešla, to víte, zdědila dost velký majetek a tak se tu zpočátku objevovali různí bratranci, neteře.
Nedělá dobře, že jdou jen po penězích. Nikdo místní. Jen Drábek se tu občas objevil, aby si přivydělal nějakou korunu. Na podzim schrabal listí, v zimě sníh. Ten bezdomovec? Jo, je trochu blázen, ale neškodnej. Dneska ráno jsme s ním mluvili. Vy myslíte, Drábek? Ale ne, to se mi nezdá. I když to víte, byl na mizině, kdo ví, komu může dneska člověk věřit. Včera ráno byl u paní Vajsové taky odhrabat sníh. I mně občas přišel pomoct. Pane Bož. Přejeme vám hezký a ničím nerušený poslech. Za okamžik vám nabídneme nejdenší... Deniso? Moment, moment, musím si dopsat text na ranní reportáž. Tak. No, co se děje? Agentura vydala právě zprávu. Další vražda v Kostelci. Ukáž. Vdova, majitelka vily, žijící osaměle, ubodána. A hele, posila z Prahy. To možná přizvali, zkoumala. To je v tom městě už druhá vražda, ne? Třetí. Kvůli těm předchozím si tam jela? Ano, milý Radečku, a nezjistila nic. Jak to vypadá, pojedu tam zas. Takže jsi přesvědčená, že všechny ty vraždy mají společného pachatele? No to teda jsem. Podívej, první záznam. 14. prosince byla ve večerních hodinách uškrcená 55-letá Klára Filipová, majetná vdova. Z bytu zmizely šperky a peníze v hotovosti. Stopa po pachateli žádná. A ta druhá vražda? O 10 dnů později, na Štědrý večer, byla zavražděna přibližně stejně stará Jiřina Strnadová. Úder tupým předmětem do hlavy. Taky žila sama, taky bohatá a taky žádné stopy po pachateli. Z bytu zmizelo několik vzácných obrazů. Podezření tehdy padlo na jejího bývalého manžela. Byl to sběratel, má starožitnictví. A za pašování starožitností do ciziny dostal 2 roky. Žena se s ním v té době rozvedla. Strnad byl z vězení propuštěn přesně v den, kdy byla zavražděna ta první ženská, ta Filipová. Jenomže u něho nenašli nic ze zmizelých věcí a ani proti němu neměli žádné důkazy. První byla uškrcená, druhá ubitá ranou do hlavy a teď ta třetí ubodaná. Copak si nečetla, že sérioví vrazy používají vždycky stejnou metodu? Na to, že jsi fotograf, jsi docela inteligentní. No co z toho plyne? Že vraždí podle situace, protože mu nejde o vraždu samotnou, ale o prachy. Co ukradl té třetí? No to musím právě zjistit. Odpoledne mizím. Jedu s tebou. To není potřeba, Radečku. Nemáš tu práci? Někdo by tě měl doprovázet. Nestratím se tam. Možná nevíš, že jsem v Kostelci chodila na gymnázium a že jsem tam tudíž prožila svou první lásku. Tak si můžu i trochu zavzpomínat, ne? V tom případě potřebuješ ochranu 2x. Jedu s tebou. Ale jedeme tam služebně, ano? Žádný romantický víkend. Práce se dá přece propojit s romantikou. V tom případě nezapomeň si vzít foťák. Už 4. Musím mít, slečno Bendová. Kdyby mě tu kdokoliv schánil, řekněte, že budu až zítra. Prostě dnes tady pro nikoho nejsem. Jistě, pane doktore. Pro nikoho. Jistě. Realitní kancelář doktora Holce, u telefonu asistentka Bendová. Čím vám mohu... Ne, bohužel. Pan doktor je právě... Není. Byl tady, ale není. Už tady není. Pan doktor byl, ale právě... Já jdu. Pryč. Tak moment, já se ho zeptám. Koho, když tu nejsem? No, ale ta paní říká, že je to otázka života a smrti. To říkají všichni. Kriste, pane, kdy se naučíte, jak má asistentka jednat? Něco jí řekněte. A do rána chci mít na stole kupní smlouvy za poslední čtvrtletí. Všechny. S Bohem. Shledanou, pane doktore. Haló? Napíši si vaše jméno a telefonní číslo a pan doktor se vám určitě ozve. Přál jste si mluvit znovu s Drábkem, pane komisaři? Ano, výborně. Posaďte se, pane Drábku. Podívejte, o ty kočárkáně se mám řek už všechno, tak nevím, co po mně můžete ještě chtít. Jiří, ukaž mu to. Byli jsme se podívat na té faře, kde občas přebýváte. Ve vašem báglu jsme našli tohle.
A jo, no jo. Je to vaše? Jo, to je, tohle. Tu sošku mi věnovala paní Weissová. Zahrabání listí. Co? Neměla zrovna hotovost, tak... Pane Drábku, tohle je vzácná secesní soška. Může mít hodnotu tak 50 000. A vy chcete tvrdit, že vám ji paní Weissová věnovala jen tak za hrabání listí? Helejte, Drábek, netahejte nás za nos. Kápněte božskou, nebo budete obviněn z vraždy paní Weissové. Tak to prv, pane komisař, to prv. Já nikoho nezabil. Tak jak to tedy bylo? No tak... No? Tak jo, no, tu sošku jsem čornul. No. Ale už v říjnu Weissová tenkrát na chvilku odešla k telefonu a vůbec si toho nevšimla, co pak jste neviděli, kolik tam takovéhle věci má. A nemáte těch takovejhle věcí z domu paní Weissové víc? Tak to ne, pane komisaři, to ne. Zdá se, že jste se v její vile dobře vyznal. Předevčírem jste tam byl taky. Předevčírem? Ano. Vidíte, to už ani neco. Sousedka viděla, že jste před vilou hrabal sníh. No jo, tak to jo, ráno, jo. Jo, ale to jsem dovnitř nešel. To také víme. Svědkyně nám popsala, že jste čekal před vchodem. Paní Weissová vyšla, řekla, že nemá drobné a že si pro peníze máte, pane Drábku, přijít večer. Je to tak? No jenomže já tam večer nešel. Právě já jsem se zhrubal v té hospodě. Měl jsem boknu jak od kostela. Takový, že byste zapomněl na peníze? No, ještě větší. Poslyšte, pane Drábku, kde jsou ty šaty, které jste měl na sobě včera? Oni byly odkryvé, víte, tak jsem se pořezal, tak jsem je hodil do popelnice. Na faře mi dali tyhle. Pánové, co pak já bych dokázal někoho zabít? Můžete jít, pane Drábku. K té krádeži se ještě vrátíme. A modlete se, abychom ty vyhozené šaty našli. Kostelec, konečná, vystupujem. Tady to zaparkuješ. Proč ne? Je to parkoviště pro hotelové hosty. I když to zvenku moc útulně nevypadá, tak tohle je ten nejlepší hotel v celém městě. Ty, Deniso, já jen... Ano? Teda, to není žádná snaha tě nějak, ale co bys říkala, kdybychom... Radku, přes internet už jsem objednala dva jednolůžkové pokoje. Ano. Myslel jsem, už několikrát jsme si říkali, že si jednou uděláme spolu výlet na celý víkend. No jistě, to pořád platí, včetně toho jednou. No, mně se tohle zdálo jako dobrá příležitost pro výlet. No jo, no tak dobře, no. Tak aspoň pojď na večeři. Tahle hospoda nevypadá zle. Jsem pro, mám hlad jako vlk. Policie České republiky. Inspektor Bláha. Dobrý večer. Tady Gavlasová. Promiňte, já vím, je pozdě. Co pak se stalo, paní Gavlasová? Víte, koukala jsem se právě na vraždy ze San Francisca. Ten seriál. Neviděl jste dnešní díl? Jsem ve službě, paní Gavlasová. A když tak sleduju kriminálku Las Vegas. Aha, tak v tom San Francisco byla skvělá honička aut. A mě vám najednou blesklo, že jedno z těch aut bylo na vlas stejný jako vůz, který parkoval včera večer před vilou paní Weissové. Co to bylo za auto? Celé stříbrné a hodně veliké. Aha, takhle, jaký typ vozu to bylo? To jste si nevšimla? Prosím vás, kdo by to takhle poznal? Víte, jak rychle ta auta jezdila? No to víte, San Francisco, že jo? Ale děkuju vám, paní Gavlasová. A vyříte to panu komisaři z Prahy, že ho moc zdravím, je to ohromnej sympaťák. Na to, že je to policajt, vidíte. Dobrou noc, paní Gavlasová. Děkuji.
Hele, Drábek, tady máš pivo a povídej. No tak třeba tuhle znáte? Přidechla do drogy. Parinech na potom. Co ti chtěli policajti? Jsi tam nějak často. Nenabídli ti střechu nad hlavou. Jestli máš něco na triku, Drábek, tak se ti o střechu postarají určitě. Takový dokeči, já poslouchat nebudu. No, no tak. Nazdar. Ale děti, snad ses neurazil. Vašku, Vašku, dej mu panáka. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžeme si přisednout? No jistě, jistě, Sečínko, posaďte se. Pán taky, samozřejmě, samozřejmě. Díky. Sečno, nebo teda, mladá paní, já vás už někde musel vidět. Jo, no byla jsem tu asi před měsícem. Novinářka, jasně. Z pražského rádia. Vášku, griotku pro Sečínku. Ne, díky, dám si pivo. Ty, Radku? Tak já taky. Dvě piva, pane vrchní. A jídelní lístek, prosím. Drábek, nikam nechoď. Paní redaktorka si tě jistě ráda taky natočí. Jo, tady se posaď, Drábek. No, dej si ještě jedno, na mě. Toho si natočte, ten zná fóru. Máte osilvestrovskou estrádu v rádiu Postará. Tak kvůli estrádě jsem do Kostelce nepřijela, ale jestli dáte nějaký vtip k lepšímu? Ať vám radši poví o paní Vajsový. Jaké toho? Vy jste znal tu zavražděnou paní? No je, je. Povíte mi o ní něco? No, nevím skoro nic, ale když budu chvíli přemýšlet. Tak na zdraví. Veliké stříbrné auto, říkáte. A kolik velikých stříbrných aut tady máte? Nechal jsem projít celý registr. Ano? A přímo ve městě jsou jenom tři. No výborně. Z nich stříbrná Oktávie patří jistému Strnadovi. To je kdo? Bývalý manžel druhé oběti. Starožitník. Bývalý manžel druhé oběti. Jo, jo, starožitník. A další stříbrná kára? Druhé stříbrné auto je Audi. To patří architektu Fričovi. Jenže ten už 10 měsíců působí v cizině. Auto má sebou. A poslední stříbrňák? BMW, to vlastní doktor Holec, majitel realitní kanceláře. No, tak si musíme promluvit s oběma. Začneme třeba s tím starožitníkem. Můžeš mi pro boha říct, proč jdeme takhle brzo ráno k nějakému starožitníkovi? Je to takový nerudnej, hubenej chlápek. S ním si už točila, ne? Když jsi tu byla naposledy. Ale od té doby se stala spousta věcí. Tak pojď, otevírá v 8. Vyfotíš mi ten jeho krám a taky věci uvnitř. Jo, ale nejdřív se musím zbudit. Dobré ráno, pane Strnade. Dobrý. To jste zase vy? A ne sama, jak vidíte. Tohle je můj kolega a přítel. Dobrý den. Co mi zase chcete? Všechno jsem vám už řekl. Tentokrát jsem tu jako zákaznice. Chceme si tady s přítelem vybrat nějaké pěkné stylové křesílko. Něco jako máte tamhle. Rozhlasová redaktorka z Prahy si přijde vybrat židli zrovna do tohohle zapadlého koutu světa. A ještě si k tomu přivede kolegu zrovna po tom, co tady dojde k další vraždě. To je náhodička. Říkám vám na rovinu, já svou bývalou ženu nezabil a s vraždou Vajsové nemám taky nic společného. Já přece nic takového netvrdím. V té vaší reportáži to tak nevypadalo. Vaše jméno tam přece nepadlo. Tohle je maloměsto. Tady se znají všichni se všema. I když mě policajti nic nedokázali, od té vaší reportáže se tu na mne všichni dívají jako na vraha. Když mi pomůžete přijít na nějakou podstatnou stopu v případu paní Vajsové, nepochybně své jméno očistíte. Nic o ní nevím. Nestýkal jsem se s ním. Stačí? Ne. Ráda bych věděla, jestli vám neprodala nějaké starožitné předměty. Četla jsem, že jich měla doma spoustu. Neprodala. Nevím o žádných. A vůbec, jestli máte zájem, o křesla jsou tamhle. K těm vám můžu něco říct. A nefoďte mi tady. Podívejte se, pane Strnade. Kolegyně Králová vám tu nabízí pomoc. Tak se na ní neutrhujte. A pokuste se vybavit, jestli vám paní Vajsová... Víte co? Odejděte. Nic koupit nechcete, zdržujete mě a ještě na mě zase upoutáte pozornost. O tuhle publicitu nestojím. Takhle tu budu mít zase na krku poldy. Když mi odpovíte na mou otázku ohledně paní Vajsové, ujišťuji vás, že svůj zdroj nikde neuvedu. To znám. Obávám se, že jste měl pravdu. Policajti jsou tady. Vy jste je na mě zavolali? Nesmysl.
Pane Strnade, teď jsme ale opravdu zákazníci, jasné? Dobrý den, pane Strnade. To auto venku je vaše? Mám na parkování před krámem výjimku, je za oknem, ne? Ptám se, jestli je vaše ta stříbrná Octavie. Je. Mám tu zákazníky, nevidíte? Budu vás muset požádat, abyste se zákazníkům omluvil. Ale my jsme si ještě nevybrali. A to nemůžete chvilku počkat? Je mi líto. Pan Strnad z technických důvodů zavírá. Půjdeme, pane Strnade. A vezměte si sebou vaše účetní knihy. Ano? Nevím, co po mně chcete. Podezírali jste mě z vraždy mé bývalé ženy, ale žádné důkazy jste neměli. Teď mě podezíráte z další vraždy? Klid, pane. Seďte. Přece se vám nic neděje. A to všechno jenom proto, že jsem dostal flastr? To nebylo za násilný čin. Ano, to víme, přesto. Řekněte nám, kde jste byl předevčírem večer? Předevčírem jsem kolem 7 jel do Trutnova. Na jeden inzerát. Nabízeli secesní jídelní stůl, patrně zajímavý kousek. Počkejte, patrně zajímavý? No ano, jel jsem tam zbytečně, nikdo mi neotevřel. Vrátil jsem se až po 8. A pak? Pak jsem byl doma. Může vám to někdo dosvědčit? Kolikrát vám mám říkat, že jsem nikomu... Klid, pane Strnade. Znal jste paní Weissovou dlouho? Ano, vídali jsme se, když žil její muž. Pak už jen zřídka. Byl to proslulý numismatik, jak jsme slyšeli. Viděl jste jeho sbírku? Jistě. Měla velkou cenu. No, a to si představte, právě tahle sbírka zmizela. Podívejte, jestli tím chcete naznačit, že bych snad... Nechceme nic naznačit, ale tady ve městě jste jeden z mála lidí, kteří se v mincích vyznají. Je možné, že Weissová stihla za ty roky sbírku rozprodat. I u mne pár mincí prodala. Myslím, že neměla žádný jiný příjem. Nikdy nebyla zvyklá pracovat. Víte, co je zajímavé? Že kolegové z hospodářské kriminálky ve vašich účetních dokladech o žádných mincích nenašli ani zmínku. No dobře. Z obchodního hlediska jsem jednal tak trochu... Protiprávně. Že? Ale to ne. Jen paní Weissová nechtěla dávat mince do komisního prodeje. A tak jsem je od ní koupil já a platil hotově. Kolik těch mincí vám takhle prodala? Přibližně 7 nebo 8. Jenomže my jsme našli v bytě zavražděné prázdné kazety a ty svědčí o tom, že jich měla nejméně 200. Nevíte, kde můžou být? Snad si nemyslíte, že bych jich kvůli té sbírce zabil? Zatím se jenom ptáme. Budeme u vás muset udělat prohlídku. Kolegové pojedou teď s vámi. Klidně. Nic u mne nenajdete. Mm-hmm. Děkujeme, pane Strnade. To je všechno. Tak vy pomáháte tomu inspektorovi z Prahy? Ne tak docela, paní Gavlasová. Ale dalo by se to tak říct. Pan Drábek nám řekl, že jste byla nejbližší kamarádka paní Weissové. To jste mluvili s Drábkem? No, co když to byl on? Ne. To stříbrný auto, co tu večer stálo, kde pak by se Drábek zmohl na auto? To auto, nebyla to Octavie? Co pak se v tom vyznám? Zahledla jsem ho jenom na chvilku, když jsem stahovala roletu. Ani nevím, jak dlouho tam stálo. Promiňte, já to hned vyřídím. Halo? Kdo? Jaromír? Ale já neznám žádného Jaromíra. Ano, vy voláte přes tu seznamku, víte. No, to je dobře. Ale prosím vás, nezlobte se. Můžete zavolat později, já to mám návštěvu. Děkuju. Promiňte. Nic se nestalo. Smím se zeptat, vy se seznamujete po telefonu? No, já vím, říkáte si stará bába, co má co... Ale ne, nikdo nic takového neřekl, paní Gavlasová. Samota je zlá.
Ježíši, nefoďte mě, prosím, já nejsem učesaná. A to se nebojíte, když je to takhle anonymně? Je to přes rádio. Na rádiu Globál zavedli seznamovací pořad. Napadlo to Evu, tedy paní Vejsovou, taky si připadala hodně sama. Stačí do rádia zavolat nebo napsat, uvedete něco o sobě, věk, záliby. Já radši píšu. No tak jsem poslala o sobě pár řádek. No a pak jen čekáte, kdo se ozve. Já jsem to viděla v jednom argentinském seriálu. Hodně se jich ozývá? No, popravdě. Jen tu a tam. Ale nemyslete si, zatím jsem se s žádným nesešla. Jen si občas někým volám. To víte, i když už má ženská 6 křížků na krku, pořád sní o tom, že jednou přijde ten pravej princ na bílém koni. A oni chodějí dětci. A paní Vajsové se taky ozývali? Nápadníci? No tu dá rozum a kolik. To víte, ona je mladší nežli já, tedy byla. Ale Eva byla moc vybíravá. Myslím, že se taky s nikým nesešla osobně. Jste si tím jista? No to by mi jistě řekla. I když... I když? Ne. Myslím, že se nesešla s nikým. Paní Gavlasová, dala byste mi číslo do toho rádia? Ale jistě, tady ho mám hned u telefonu. Ale vy, slečno, ve vašem věku a při vašem vzhledu přece nepotřebujete seznámku. Jak jste říkala, paní Gavlasová, každá žena sní o princi na bílém koni bez ohledu na věk. Jsem asistentka doktora Holce, pane vrchní komisaři. Pane doktore, je tu ten pán od kriminálky. No tak, a jde dál. Máte jít dál, pane vrchní komisaři? Děkuji, slečno. Komisař zkoumal, dobrý den. Doktor Holec, dobrý den. Čemu pak vděčím za vaši návštěvu? Mám k vám vlastně jen jednu otázku, pane doktore. Ano. Vaše stříbrné BMW, no to, co stojí před domem, viděla jedna svědkyně před vilou zavražděné paní Evy Vajsové předevčírem večer, v den vraždy. Co vy na to? Co já na to? Ano, co vy na to? Že se ona svědkyně patrně spletla, pane komisaři. V čem? Tak přece není divu. Jezdíval jsem za paní Vajsovou poměrně často, ale předevčírem? Ne, to určitě ne. Víte, jakmile paní Vajsová podepsala kupní smlouvu, a to se stalo už před Vánocemi, neměl jsem jaksi důvod, abych k ní znovu... Chcete říct, že paní Vajsová svou vilu prodala? Ale no jistě, tady, no slečno... Tady je ta smlouva, pane doktore. Děkuji. Tak prosím, tady se můžete podívat. Podpis obou stran nese datum 20. prosince. A tím kupcem je pan Kurzbacher, ano. On je právním zástupcem firmy Donner und Wetter, která chce vilu pro své podnikatelské plány. Zajišťovací systémy proti úderu blesku. Pane komisaři, no, hromos vody, zkrátka. Já rozumím, ano. A platba už proběhla? Těch 7 milionů, jak tady stojí? Oněch 7 milionů vyplatil pan Kurzbacher paní Vajsové v hotovosti. Onoho 20. prosince. V hotovosti? Ano. Ale to přece není obvyklé, pane doktore. Pane komisaři, také jsem se divil. Ale bylo to přání klientky. No, a kupující strana je respektoval. Roman Kopecký vám na vlně Rádia Globál přeje pěkné odpoledne. Za chvíli vám nabídneme pořad pro zahrádkáře Skalky a skalničky. Pan Kopecký? Ano, osobně. Ale ne. Slečna Králová, redaktorka z Prahy. Ano, osobně. Kde se tedy berete, paní kolegyně? Počkejte, nemohl bych si s vámi natočit rozhovor. Ne. Stejný úmysl mám totiž já s vámi. Mě zajímá váš pořad Seznamka. Tohle je můj kolega Radek Pšenička. Dobrý den. Chystá u nás podobný projekt. Já? No ano, jistě, totiž jen částečně podobný. V Praze jsme už Seznamku samozřejmě měli. No, není to nic třeskutě nového, ale to víte, osamělé ženy, ovšem i muži.
Úspěch je zaručen. Mě by zajímal profil žen, které vám volají. Nebo píší? Tak i tak. Mladší telefonují, starší jsou spíš přes ty dopisy. Aha. Jsou to osamělé ženy. No, pochopitelně, když je to seznamka, že? Ale věková struktura, sociální zařazení, dosažené vzdělání, to víte, chceme si napřed zmapovat potenciální cílovou skupinu. Mohl byste nám k tomu něco... Na to, abych si ze všech odpovědí dělal přesnou statistiku, promiňte, nemám čas. Víte, kolik mám služeb do měsíce? Ale pane kolego, my jsme vás nechtěli rozčílit. Tady Radek to asi shrnul příliš stroze. Nám by stačilo... Tedy pokud by vám to nevadilo samozřejmě, kdybychom mohli do některých těch dopisů nahlédnout zcela diskrétně. Určitě máte odpovědi rozdělené podle pohlaví, vidíte? Ano, mám. Kdybyste přišla, až budu mít po službě, tak bychom to mohli spolu probrat. Jste moc hodnej, ale já bych se na to nejraději podívala hned teď. Nešlo by to? Mám v počítači seznam, základní údaje tam jsou. Když počkáte, vytisknu vám to. Děkuju. Díky moc. Hele, já ho asi prohodím těma skleněnýma dveřma, neslyšela z ho? Tak bychom to mohli spolu pamat. Co si myslíš? Nech toho, rychle mi tohle nafoť. Co, nástěnku? Ne, tenhle papír, seznam služeb. A nafoť to tak, aby to bylo čitelné. No, neboj, bude to čitelné. Bacha, už jde. Tak, tady to je. Tedy, pane kolego, to jsem netušila, že těch reakcí máte tolik. No a tohle je... Jenom za poslední 3 měsíce. Jsou tam jen kontakty a základní údaje. A tady mám krabici s několika dopisy. U těch jsem zatím nestihl udělat si záznam. To bych prosil vrátit. A můžu si je půjčit do zítřka? Proč ne? Až mi to zítra přijdete vrátit, pozvu vás na oběd. Přitom vám můžu sdělit svoje zkušenosti s tímhle pořadem. Ty údaje zajímají především... Tady kolegu Radka, že? Ano, jestli jste si nevšiml, ten pražský pořad chystám já. Jistě, tak... proto si taky dopisy půjčujeme. A co se toho oběda týče, moc děkuju za pozvání, jenom nevím, jak na tom budu s časem, to víte, práce. Uvidíme. Škoda. Díky. Tak nevstekej se, Radku, potřebovala jsem z něj ty dopisy nějak vyrazit, ne? Doufám, že tam najdu to, co hledám. A pak se musím zastavit za komisařem Zkoumalem. To byl ale šílený nápad. Co? Jed s tebou do Kostelce. Dobře mi tak. Jirko, zajeď ještě jednou za tou Gavlasovou. Vezmi fotky těch dvou auťáků, třeba si vzpomene. No tak na to bych, pane komisaři, moc nespoléhal. Dobře, tak to aspoň zkus. Už letím. Petře, nechte prověřit podpis Vajsové na kupní smlouvě. Zajímá mě, jestli je pravý. Pošlo to na expertizu do Hradce. Její ověřený podpis máme. Já to nechápu, ta ženská si nechá vyplatit 7 milionů v hotovosti. Strčí je snad do peřiňáku či kam, pak ještě napeče telecí, přichystá láhev a otevře někomu, kdo o těch penězích musel moc dobře vědět. A ještě tu mám 2 informace. Jaké? Kluci našli v bytě starožitníka Strnada ještě 1 kazetu s 10 mincema. Ale? Nepochybně pocházejí z té sbírky, kterou měla doma paní Vajsová. No vida, o tom se ani nezmínil. On se dokonce tvářil, že na to zapomněl. Přitom se ukázalo, že hodnota těch mincí je aspoň 200 tisíc korun. No vida, Strnada, pěkný ptáček. A ta druhá zpráva? Konečně jsme našli tu květinářku. Výborně. Poznala kytku, kterou jsme vytáhli u Vajzovy z popelnice. Ještě lepší. Pamatuje si osobu, která ji přišla koupit. A to je kdo? Slečna Bendová. Slečna Bendová? To je kdo? Asistentka doktora Holce, majitele realitky. Ale, takže pan doktor taky lhal. Nebo si snad myslíte, že kytku přinesla Vajsové ta ustrašená bytost, která mu dělá asistentku? No to není moc pravděpodobný. Ne, není. A proto požádáme o povolení k domovní prohlídce. Když nám ho dali v případě Strnada, dají nám ho teď nepochybně taky. Jo, málem jsem zapomněl. Co? Ve vrátnici čeká nějaká redaktorka. Ale... Prý z rádia. Ne, teď na žádný novináře nemám čas. Oficiální zprávu vydáme... Ona tvrdí, že má pro vás nějakou důležitou zprávu. Prý znáte. Jak se jmenuje? To mi neřekla. Tak jak vypadá? Dobře. Musím říct, že dost dobře. Je, tak to bude Denisa Králová.
Krápku, nechuš to, dneska nejsi nějak ve formě. Cože, já že nejsem... Nezmíš tak chlastat. No. Už se ti ty fóry začínají motat. Jo. Prosím tě, mě? Já nahoru. Já mám paměť jako slon. Že i slon se musí občas vyspat. Jo. No, běž na tu svoji faru, jo? Počkej, tenhle jste ještě neslyšeli, počkej. Víte, jaký je rozdíl mezi pedagogem a pedofilem? Co? Mezi kým? Víte? Pedagogem a pedofilem? No. Pedagogem a jsi říkal? No. Jo, to je starý. Pedofil má přece děti rád. Aj, dítě, to je Josef. Ještě panáka jednoho. Ne, už ne. Máš dost. Já musíš krti. Prachobyčejný držgrešle. My jsme držgrešle. Teda ty, hele, a když jsi tady naposled platil? Když jsi tady platil naposled? Neboj se. Zaplatím. Jo. Já si to tady všecko poplatím. Jo. Zítra. To chci vidět. To teda uvidíte. Zítra si vás koupím všechno. To víš, že teda to byl první port, který si ti dneska, ale teda obranu to. Držgrešle. Všecko to zaplatíš. Ježiš, z toho klasku nosíš ta pomáz. Deniso, kdybyste aspoň zavolala, že se pouštíte do pátrání. No ale pane vrchní komisaři, já vím, co byste mi na to řekl. Poslyšte, skutečnost, že všechny tři zavražděné ženy používaly služeb rozhlasové seznamky, jak tvrdíte, je sice zajímavá. No to je. Ale situaci nám to nijak neřeší. Jak to? Podívejte, kolik je takových žen celkem? Musíme hledat v okruhu mužů, kteří zavražděné znali nebo měli šanci poznat jejich majetkové poměry. Takhle bychom mohli okruh podezřelých rozšířit na všechny posluchače Rádia Globál. A vy snad máte indicie, které vám ten okruh zúží? Ale samozřejmě, že máme. Vidíte, kdybyste mě seznámil s bližšími okolnostmi případu, tak jsem nemusela takhle tápat. Kdybyste nepátrala na vlastní pěst, mohla jste řadu okolností znát. A povíte mi je... No dobře, no. Některé. A pod jednou podmínku. Jistě, nic se nebude zveřejňovat, dokud nebude případ vyřešen. Přesně tak, Denis. Slibuju. Pane komisaři. Ano? Promiňte, je to naléhavé. Klidně mluvte, Petře. Před Denisou můžete. Další vražda, pane komisaři. Ne. Někdo zabil Drábka. Ne. Vy jste ho znala? Ano, seznámila, setkala jsem se s ním včera večer v hospodě. Promiňte, Deniso, stavte se u mě zítra, ano. Ne, počkejte, slíbil jste mi přece... Ale teď není vhodná chvíle, je už pozdě. Promiňte, naschledanou. Naschledanou. Mluvte, Petře. Našel před chvílí jeden důchodce. Venčil v parku psa. Drábek visel na větvi nad lavičkou. Na první pohled to vypadá jako sebevražda. A na druhý pohled jako vražda. Doktor už mrtvolu ohledal. Drábek musel být hodně opilej. U lavičky byla skoro prázdná láhev od rumu. A taky u něj našli tohle. Mince? Jo. A vy myslíte, že ta mince... Moc bych za to nedal, že patří do sbírky tý Weissovi. Třeba se v něm pod vlivem alkoholu probudilo svědomí. Myslíš, že by si v opilosti dokázal takhle perfektně uvázat provaz kolem krku a druhý konec na tu větev nad lavičkou? V kapse měl kromě jiných věcí papírek s tímhle telefonním číslem. Kluci už to prověřili.
je to číslo jedné pražské cestovky. Ale... Drábek si u nich objednal zájezd na Kanárské ostrovy za 30 tisíc. Spáchal bys sebevraždu, kdybys měl objednaný zájezd na Kanáry? Ne, ne, ne. Někdo ho pověsil, to je jasný. A mě by zajímalo, kde vzal na ten zájezd peníze. Sošku jsme mu zabavili a ty mince ještě nestihl prodat. Počkejte, počkejte, počkejte. A co když Drábkovi patřily ty stopy po roztátém sněhu, které byly u zadního vchodu? Co když si ten večer přišel k paní Vajsové proslíbené peníze a viděl od zadního vchodu vraha? Pachatel si ho nevšiml, zadní vchod je pod schodištěm, takže pokud si Drábek nerozsvítil, nám neřekl nic, ale pachateli zřejmě ano. Vydírání. Jo. Nejspíš dostal jen jakousi zálohu, za tu si koupil zájezd. Ale co když chtěl víc? Jo, mluvil jsem taky s tou Gavlasovou. Ta samozřejmě žádné auto nepoznala. Jo, to se dalo čekat. Ráno zajedeme za Holcem. Dobré ráno, potřebujeme mluvit. Pan doktor má návštěvu, pánové. Návštěva bude muset počkat. To nemůžete. No co si to dovolujete? Slečno Bendová, co je to? Já říkala, že máte návštěvu. Slečno Králová, kde se tu berete? No. Musím vás znovu požádat. To je v pořádku, pane komisaři. Potřebovala jsem jistou právní poradu. Tu mi pan doktor poskytl. Takže díky, pane doktore. Je váš, pánové. Naschledanou. Naschledanou. Pane doktore, máme nezvratné důkazy, že jste byl ve vile paní Vajsové ten večer, kdy došlo k vraždě. Pokud je tím důkazem svědectví ženy od naproti, která nerozezná trabanta od bavoráka, tak... Nejen to, pane doktore. Máme také svědectví květinářky, u které jste si nechal koupit kytici. Tu jsme pak našli vyhozenou v popelnici. A ještě je tu kabát, který jste dal do čistírny. Je na něm krev paní Vajsové. Jako právník jistě dobře víte, že to jsou důkazy, které už stačí na to, aby... Moment, pánové. Ano? To bylo všechno jinak. Ano? Ano, prosím, posaďte se. Já přiznávám, byl jsem ten večer u paní Vajsové, měl jsem pro něj několik nabídek na koupi bytu v Praze, jenomže... Když jsem k ní přišel, ležela na zemi. Myslel jsem si, že omdlela, ale pak jsem se k ní sklonil a uviděl jsem krev. Bylo mi jasné, že mi nikdo neuvěří, tak jsem rychle zmizel. Proboha, proč bych ji zabíjel? No, tak jeden motiv by tu byl. Expertíza totiž potvrdila, že podpis na kupní smlouvě je falešný, pane doktore. Vajsová vilu prodat nechtěla a vy jste jí žádné peníze nedal. Vilu jste prodal bez jejího vědomí, peníze vyinkasoval, pak se ovšem paní Vajsová stala nepohodlnou zátěží. Absurdní nesmysl. Jako právník vím. Jako právník jistě znáte formuly. Zatýkám vás pro důvodné podezření z vraždy Evy Vajsové. Půjdete s námi, pane doktore Holče. Připravte mince, Jirko, ale zatím mu je neukážeme. Jasně. To se mi snad jenom zdá. Dobrý den, pánové. I tady jste nás předběhla? Zase skáníte právní poradu? Ne, koupila jsem si malý dárek na památku. Přijďte odpoledne za mnou, musíme si promluvit. Jsem taky podezřelá. Jdeme, Jiří. Přijdu. Naschledanou. Naschledanou. Já jsem vám už všechno řekl, pánové. Všechno ne. Pane Strnade, podívejte se na tohle. Co je to? Že byste nepoznal starožitné mince?
Vy? Měl byste je poznat. Jsou ze sbírky paní Vajsové. Našli jsme je u Drábka. Proč jste mu je dal? Já? Co vás to napadá? Proč bych... Třeba proto, že vás vydíral. Dal jste mu je jako zálohu za to, že nepoví, že vás ten večer, kdy došlo k vraždě, viděl ve vile paní Vajsové. Zamkněte si obchod. Půjdete s námi. Jdu s tebou, Deniso. Ne, Radečku. Kdyby si na tebe něco dovolil, tak... Neblázni, v rádiu je spousta lidí. Myslíš, že bych se neubránila? Choval se vlezle. Někteří moderátoři jsou, bohužel, vlezlí. Počkej na mě v autě, jo? Budu potřebovat, aby zřídil. V regionálních zprávách Rádia Globál vám nabízí několik slavných hitů ze 60. let Roman Kopecký. Vy a sama. Dobrý den. Dobrý den. Za půl hodiny končím. Vyrazíme pak na ten oběd. Volala jsem vám včera večer něco po desáté. Myslela jsem, že máte službu. Život je plný nečekaných událostí. Onemocnila mi teta v Broumově. Musel jsem si službu prohodit s kolegou. Tady vám vracím ty dopisy. Pokud vám to pomohlo. Ženy, které se snaží seznámit pomocí seznámky, mají mnoho společného. To vy ale nemůžete vědět. Jste neobyčejně půvabná. Děkuju. Tady jsem něco přinesla. Na rozloučenou. Večer odjíždím. Šampaňské? Jste úžasná. To bych měl přece spíš já. Pro mě je to velká čest, že právě vy... Stačí, když to otevřete. Hned. Tady jsou skleničky. Nenecháme to až po obědě? No, jen to otevřete. Co pak, nejde to? Já. Ráno jsem si trochu poranil palec. Špatně se mi to... Ukažte, zvládnu to sama. Ah, vidíte, nic to nebylo. Podejte ty skleničky. Pozor, krvácí vám palec. Ten levý. Ne, nic to není. Takže na co? Na vaši krásu. Spíš na úspěšné vyřešení vražd v Kostelci. Dobrá, tak tedy... Ať vám nikdo nevraždí adeptky vaší seznamky. Víte, seznamka... Jestli se můžu svěřit, mám mnohem vyšší ambice. Ano. Zkouším napsat scénář pro film. Bude to detektivka z prvky hororu. Jenže mám asi tak polovinu a nějak se mi to psaní zaseklo. To se občas stává. Kdybychom zašli na ten oběd, třeba byste mi mohla poradit. Nejsem scénáristka. Přesto vám poradím. Když vám moc nejde psaní, staňte se kritikem. Tak díky. Poslyšte, tohle dělat nemůžete. Pokud se budete i nadále pokoušet vést sama vyšetřování, tak vám už nikdy žádné informace nezdělím. A co, když je sdělím já vám? Deniso, pochopte, vaše návštěvy u dvou vážně podezřelých mohly našemu pátrání uškodit. Já jsem nebyla jen u dvou. Cože? Zašla jsem ještě do Rádia Globál. Ale toho redaktora už jsme si prověřili. Ano, měla jste pravdu, termíny, kdy měl volno, se opravdu shodují se dny, kdy došlo k vraždám, ale to ještě není důkaz. A pak nemá stříbrné auto, jezdí červenou Felicí. Přestaňte si už laskavě hrát na detektiva. A co když vám řeknu, že mám přímý důkaz, že jeden z těch tří mužů, které jsem navštívila, je vrah? Stop. No, to je velice zajímavý postřeh, Deniso. To by opravdu mohlo být vodítko. Určitě to tak je. No, doufejme. Na každý pád máme teď už dost důkazů, abychom mohli provést konfrontaci na místě činu. Mohla bych být u toho? Neodpusťte, ale nemohla. Přinesla jsem vám přece rozhodující důkaz. To ještě není jisté. Ale slibuju vám, že budete mít jako první příležitost natočit rozhovor s usvědčeným pachatelem. Jestli mu tedy ovšem bude do řeči. Petře, ať přivedou všechny podezřelé. Ano. Pánové, Holec, Strnáta, Kopecký. Postavte se, pánové, prosím, podél tohoto stolu. Jistě víte, proč jsme vás sem přivezli. Na tomto stole prostřela paní Vajsová večeři pro člověka, který ji přišel zavraždit. Tím vrahem je jeden z vás, pánové. Všichni tři jste měli motiv i možnost to udělat. Týká se to i čtvrté vraždy. Ani jeden z vás nemá alibi na dobu, kdy byl zavražděn bezdomovec Drábek.
Třeba, že tato vražda byla zinscenována jako sebevražda, je zřejmé, že i Drábka zabil jeden z vás. Drábek se nechtěně stal svědkem vraždy paní Weissové a rozhodl se vraha vydírat. Pane Strnade, začneme s vámi. Už jsem vám řekl, že s těmi vraždami nemám nic společného. Nečte, Strnade. Z vězení vás propustili v den, kdy byla zavražděna paní Filipová. O pár dní později byla zavražděna vaše bývalá žena a nyní Eva Weissová, se kterou jste udržoval čilé obchodní kontakty. Jaký bych měl motiv? Ten nejobvyklejší, pane Strnade. Peníze. Navíc mince, co jsme našli u Drábka, mluví taky proti vám. Nesmysl ty neměl ode mne. Je ovšem fakt, že při vaší tělesné konstituci si neumím představit, jak věšíte Drábka na strom. Nebyl totiž žádná sušinka. A nebo je vám tenhle provaz nějak povědomý? Není, neměl jsem jediný důvod. Vezměte ten provaz do ruky, prosím. Jak chcete, ale nevím proč. Dobře, dobře, vraťte mi ho. Pojďme dál. Vedle v chodbě jsme našli počinu dvoje stopy od sněhu. Jedny u zadního vchodu a druhé u předního. Kudy jste vešel vy, pane doktore? Já? Ano, ano, jste na řadě, pane doktore Holče. Pochopitelně jsem vešel ze předu. Ano. Tam jsem taky u dveří odložil boty. Měl jsem je od sněhu. Svůj stříbrný bavorák jste zaparkoval v uličce před vilou. Tam ho viděla sousedka. Po smrti paní Weissové jste sfalšoval kupní smlouvu, čím jste přišel lehce k 7 milionům. Je to tahle ta smlouva, pane doktore? Nemám brýle. Tak si je laskavě nasaďte, ano? Jde o tuto smlouvu? Ano, ano, je to ona. To jsem vám už přiznal. Ale vraždu mi nepřišijete. Ale já souhlasím. Vrah, který pečlivě zapne myčku na nádu žádné stopy, by nejspíš neodhodil lehkomyslně kytici do popelnice před domem, kde vraždil. Vy nejste vrah, pane doktore, ne, vy jste jen bezcitný podvodník. Odmítám se k tomu vyjadřovat. Však se vyjádříte. Později. Pokud jste ovšem nevraždil vy, pak vrah musel přijít zadním vchodem. Byl to vrah, který se seznamoval s oběťmi prostřednictvím vaší seznamky, pane Kopecký. Byl očekáván. Povečeřel s paní Weissovou a pak vzal ze stolu tento nůž. Prosím, vezměte si do ruky ten nůž, pane Kopecký. Výborně. Vy jste levák. To byla jen náhoda, že? Nebyla, nebyla. Uchopil jste nůž zcela spontánně do levé ruky. Vaši dva předchůdci sáhli po předmětech pravou, vy jediný levou. Protože řez byl veden zprava doleva, předpokládali jsme, že vrah útočil zepředu. Jenže na rukou paní Weissové nebyly žádné stopy po obraně. Vrah byl totiž levák a útočil zezadu. A to jste byl vy, pane Kopecku. To je jen spekulace. Ve světlíku budovy rádia jsme našli vyhozené sako. Vaše sako, jak nám potvrdili vaši kolegové. Jsou na něm stopy krve Evy Weissové a na provaze, kterým byl oběšen Drábek, uvízl kousek vlny z vaší rukavice. Pánové, půjdeme. Deniso, jak jsem slíbil, můžete natočit pár vět. Děkuju. Dobrý den, Romane. To jste vy. Řekněte mi, tu seznamku jste rozjel už s tímto záměrem? Šlo vám o námět k filmu? Nic vám neřeknu. Škoda. Tak vám něco povím já. To šampáňo jsem nepřinesla proto, abychom se mohli nostalgicky loučit. A proč tedy? Abych se přesvědčila, kterou rukou ho budete otevírat. Vy jste neskutečná. To říká vrah 4 lidí. Nastupte, Kopecký.